tako je bolo to polovidovali i hovorili, jak to, že vím znak písmo, a neučil si ja. Sláva tebi Bože náš, sláva tebi. Na hoře svatého Klimenta. Je to hora, na které Cyril a Metoděj, kteří přišli v 9. století na Moravu, nebo spíš do střední Evropy, tak tady vybudovali duchovní školu a měli tady takové duchovní centrum. Měli za úkol sestavit písmo, a to z toho důvodu, aby oblast, která tady vznikala, tak aby dokázala bulharské říši dostatečně oponovat, aby byla dostatečně silná, tak potřebovali, aby se civilizovala. A tenkrát civilizace souvisela s písmem, to znamená, že říše, která měla písmo, mohla napsat zákony, mohla si majetky sepisovat, mohla kulturu, náboženské knihy a tak dále. Prostě písmo bylo velice důležité a svědčilo o úrovni civilizace. Tak. Co se týká tady tohoto sídla, tak toto sídlo objevili už druidové, protože před Slovany tady v těchto oblastech se pohybovali Keltové, a tady tohleto zvláštní místo objevili druidové, objevili, že to je energeticky velice silné místo, a právě takováto místa po celém světě se používala, když se mělo něco posvátného postavit, chrámy. První, co tady jako vybudovali, že nechali nanosit kameny a se svými kameníky postavili tenhle ten kostelíček. Tady nacházíme se v prostoru kostelíčka, který byl vybudován v 9. století. Až do 12. století ještě tady byly po něm velké zbytky a teprve za husitských válek byl ten kostelíček zničen. Tady tihleti svatí jsou to náhrobky svatého Cyrila a Metoděje, ty jsou jako uprostřed, a po straně jsou náhrobky jejich žáků. Je to jako na jejich památku, aby se vědělo, že tito tady budovali v tom 12. století klášter. Cyril a Metoděj totiž toto sídlo budovali asi 3,5 roku. Po 3,5 letech se museli vrátit do Byzantské říše, protože takové dostali pokyny, kdy měli podat hlášení, jak se tady ta oblast vyvíjí, co se tady dá dělat a jak se hodí pro mocenské zájmy Byzantské říše. Dokázali tam jako prosadit na koncilu, že papež jim dovolil, aby přeložili Bibli do staroslověnštiny, aby napsali Bibli v tom novém jazyce, v té cyrilice, aby jako měli svou vlastní liturgii, to znamená ne tu katolickou, ale takového křížence katolické a pravoslavné. Prostě dostali jako obrovské pravomoci v rámci té svojí mise. To je to nebo. To je to starozákonné, kde vchádzal raz za rok veľkňaz, kde mal len on prístup a kde vlastne prinášal za ľudí tú obrazu.